úplně volný hráč. Finové sice zvedají ruce nad hlavu, ale nevzniká z toho gól. Spíš potyčka, protože slávistům se nelíbí, jak důrazně teď dotírali finští hráči na Dominika Furcha. Ale to je dobře, brankáře musí bránit a aspoň víme nějakou zábavu, že jo? Ano, a vypadá to na bitku mezi Tomášem Mickou a Ilari Milartem. Oba dva se do sebe pustili už bez rukavic, tedy aspoň finský hráč, a složil Tomáše Micku na ledovou plochu. A to je Tomáš Micka, pěkný pořízek. Melart 192 cm, 103 kg, Pavle, s ním bych se nechtěl popasovat, samozřejmě i Mickovi proporce jsou úctyhodné, taky více než 100 kg a 194 cm, takže výškově a váhově vyrovnaný jsou.